Poslední tady mám téma a to, že vy jste spolupracoval na scénářích pro třináctou komnatu. No odemikal jsem, nebo jak se tam píše. Vždycky třináctá komnata odemikády kdy tam je někdo, hmm. že ten koncept vzniknul, že to vlastně budou novináři zpovídat, hmm. uh, ty, ty, ty lidi ze světa, řekněme, show businessu nebo vůbec ty osobnosti. A takže takže no, as, as, nějaký to, lidi. To bylo jaký vážný téma. Máte i vy nějakou třináctou komnatu, nebo šel byste do tady toho pořadu? Určitě jak všichni máme 13. komnaty. Akorát mě vždycky přišlo vlastně usměvný, A to chápu, že se to musí nějak jmenovat, ale že si přesně myslím, že o 13. komnatě se nemluví, hmm. nebo, nebo za velké peníze u psychologa, A že vy jemu dáváte ty peníze. Ale asi určitě určitě bych měl nějaký 13. komnaty, ale asi bych o nich nemluvil. Že to je pak reálně. Když tam ten člověk jde, tak tam není úplně ta 13. komnata. Já si myslím, že úplně 13. komnata není, protože hmm. si vezmeme, že 13. komnata je opravdu něco, co máme pečlivě v sobě uzavřený, že se to nevidí ani až nejbližší. Tak v případě toho televizního pořadu se tam, lidi, se tam mluvilo o tom, co ty lidi vlastně řekli. Možná, že veřejnost o tom nevěděla velmi často, proto to bylo tak ostatně hmm. úspěšný, nebo je pořád, ale jsou to. Ty, jsou to věci, který, se kterými ty osobnosti podle mě už byly srovnaný. Takže já když to vezmu, že jsem dělal třeba Boris Hibnera, což myslím byl první, tak mluvil o alkoholismu. Ale v době, kdy už, nevím, pátnu, 20 let nepil. Hmm. Takže ano, hmm. on byl srovnaný s tím, že když pil, že to bylo strašný, že prostě se probouzal někde jako na chodníku ve škarpě a tak dále, že si opravdu zažil peklo, že opravdu lil první ligu. Hmm ale prošel si tou léčebnou a od té doby se nenapil. Takže i to měl srovnaný a vlastně říkal, ano, já o tom budu mluvit, že ten alkohol se nemusí jako vyhnout každýmu a vlastně tím jako budu motivovat. Ale ano, bylo to, a vlastně není to ta 13. komnata, ale ano, bylo to něco, co ně možná hodně lidi nevěděli. A tohle to vlastně bylo, jasně Michal David, tomu zemřela dcera, když byla hodně malinká, na leukémii. Muselo to být pro ně bolestivý, ale taky podle mě s tím už byl vyrovnaný. Bylo to v který Vlastně jak my ty 13. komnaty objevili jinak, než že jsme se o tom někde dočetli. No jasně. Takže já myslím, že o skutečných 13. komnatách lidi nemluví do televize, Aspoň hmm. doufám. Já to asi souhlasím. Mě u tohohle celkem vlastně překvapilo, když jsem viděl, že jste k tomu psal námět a scénář, tak vlastně jsem si říkal, jak, jak, se píše jako scénář k něčemu, co vypráví někdo jiný a což má být jako dokument. No? Sejdete se s ním. Zajdete se s ním a, a vlastně si jako to. Takže on to dáte. první jako vypráví vol, na nečisto? No, nebo spíš člověk o tom něco říká si, tak dobře, tak, tak si, jako, tak pojďme, jak by to mohlo vypadat, že? Tak ty jsi musel to nějak spadnou do toho alkoholismu, jako proč, kdy, a, tak, nebo kdy jsi to uvědomoval, nebo kdy jsi začal pít nejvíc. A tak jako vlastně, když děláte rozhovor, říkáte, jasně, hmm. jasně, dobře, tak kde můžeme točit? tak, tak budeme dobře točit v Bohnicích, tady si byl prostě v léčebně. Tak kde můžeme točit ještě? Tak před nějakou, nebo sedneme si do hospody, jo, a ty, ty, budeš mít před sebou jako matonku, jako, jo, hmm, a já si dám panák hmm. panáka, nebo jako vlastně takhle si to připravíte. Jo, takže to, a, tak ale na tu kameru vzniká vlastně, neřeknete si všechno dopředu, hmm. jenom si tak jako řeknete, dobře, no já, jsem začal hodně pít, když jsem byl v Montrealu a tam jsem hrál pět představení. Říkám, no, to, to, mi stačí, jenom, jenom Montreal, ať mě nebereš. to, že mi to bude zajímat potom. Ale jako nějaký témata, vymyslíte spolu takhle ten scénář. Takhle jo, jo. jsme to dělali třeba s tím Borisem, nebo myslím, že i s tím Michalem Davidem. No. Tak to je zajímavé, že se to tak dělá. Jako mě to vlastně jako nějak ani nenapadlo, že by se tohle to mohlo tam jako klíčovat, takhle, vlastně, že se u to vypráví jako první nečisto a pak se to vlastně jde jako na vlastnou kameru, i když teda jako samozřejmě rozšířeně. Že jako kdybych já měl vlastně něco natočit, tak bych to prostě točil, jako, že tak teď jsme tady a uh, slyšeli jsme, že jste hodně pil, ale vlastně o tom nic nevíme, tak teď zapíjem kameru a mluvte. Dobře, ale byste skončil v jednom prostředí, třeba, že jo? Ono je dobrý, abyste měli. Mm -hmm. jak... mm -hmm. uh, a teď ono to má kolik 30 minut. Uh, Abyste se dostali do nějakého prostředí, když tam musel mluvit někdo jiný. Protože když pijete, tak to odnáší okolí. Takže minimálně potřebujete od něho vědět. Dobře, tak co, kdo to odnášel, nebo s kým si v té době že Byl dvakrát ženatý. Byl to s první manželkou, co, dcera. Dobře, bude mluvit tvoje dcera, je s tím nějak mm. v pohodě. Hmm. Vanda Jibnerová, řekne mi o tom, jaký jsi byl tatínek, když jsi chlastal. Jo, musíte si ty věci předpřipravit. No. To bych já právě dělal třeba pak až zpětně. Jakože teď jsem se dozvěděl, že se baví o rodině. <laughs> Ale může, můžeme i můdá... a pak vlastně zpětně bych řekl, tak tam jsme se vlastně dozvěděli tohle, tak teď jdeme obvolat rodinu, jestli s náma budou chtít něco ještě řešit. I, I to je možné, no a tak nejdřív potřebujete stejně od toho člověka souhlas, že tu 13. Hmm. No, to, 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 jako očem o, o nebo co Jasně. všechno. A vlastně si stejně vždycky musíte vymezit nějaký mantinely, na, na co, se vlastně ptát, neptat, což třeba bylo s tím Michalem Davidem, říkal, hele, tohle, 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 tady, tady uděláme, řekl, ale do nemocnice nejdu. Hmm. A tam prostě nechci jít znovu. Jo, ne, nepůjdu prostě. Jo, a, a řekneš, rozumím. Jasně. Jo? takže aby se pak člověka netlačil někam, kde to pro něj bude Myslím, že chcete, aby se dostal do nějakých emocí a tak dále. A zase nechcete ho úplně rozložit. No. Aby pak neřekl, ale končíme to, nedávám souhlas. V půlce hmm. natáčení. Hmm. I to je možné. No, ono už to chce jenom odvahu vlastně se do takového pořadu přihlásit. A i když to není ta třináctá komnata, tak o něčem takovým mluvit pro veřejnost. No. Takže všichni, kdo do toho šli, tak si zaslouží respekt. Tak. Jo, a mluvit, já, já vím, že s tím určitě byl ten Michal srovnaný, nebo srovnaný, ne, ne, se s tím dá úplně srovnat, ale, ale měl to nějak od, odžitý, od, odbolený. A, no, ale stejně, jako bavte se o tom, že vám zemře malý dítě. To, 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 to. to musí být těžké jako na tohle se ptát, prostě. Hmm. Je. Je. Protože člověk on neví, jak ten člověk je na druhé hmm. straně s tím srovnaný. Ale, ale zase přišlo, že, že to může být pro ty lidi motivující, a, když si řeknete, aha, i ten člověk se s něčím jako potýká potýkal v životě s něčím smutným, musel se vrovnávat s něčím hmm. takovým. Není to tak, že ty slavný mají jako bezvadný život, jak může vypadat z Instagramu, že dovolený jako na Havaji a, a auta a vaninky a, a sláva a peníze, ale ani jim se nevyhýbají takové věci. To mi vlastně na tom přišlo hmm. dobrý a, a říkám, záleželo samozřejmě, čeho se to týkalo. A to, co třeba říkal ten Boris. Ale vlastně jsem pak s Borisem točil dvakrát, a ještě pak druhou, třináctou komnatu, kdy on si prodělal rakovinu, třeba, a měl, byl stomik, neměl vývod. Hmm. A, a m, úplně neuvěřitelně on o tom jako vyprávěl. Jako vlastně, s jakou humorem, s jakou nadsázkou. A, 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 jako dodával strašně spoustě lidem, kteří se o tom styděli mluvit, že, protože to není nic příjemného a provázejí to a, a, takové a, problémy, když tam to petík praskne a tak dále. Veřejný dopravy podobně. A ono to mluvil, co co to jsi měl Pani, paní? No, to se to jsem já. A byl skvělý. Hmm. A vím, že pak chodily reakce pro, pro Borise. Jako pro spoustu dělit, já se, se, se já se s tím nemůžu vyrovnat. A vy jste mi tak rozsvítil život tím V <laughs> uh, tom, tom jsem měl hmm. pocit, že ty 13. komnaty mohou mít přínos a že to má smysl, že, že řeknete, tak když takhle slavný člověk si z toho dokáže dělat legraci, tak musím prostě, tak já musím zvládnout hmm. taky. Hmm, hmm. To člověk, který je na, na očích, že to, jako. Nastoupil do Zibner do tramvaje, tak z toho poznal. Hmm. že A najednou jsem začal ne, obdivorný byl. Obdivovný. Hmm.